Dne 8.3. se v Dobříšském kulturním domě uskutečnil pirátský bál. Návštěvníci, kteří přišli tematicky oblečeni, se mohli zúčastnit soutěže o nejlepší pirátský kostým. O doprovod se postarala místní hudební skupina Vokatý's Band. Jasně, pokud děti doma žebrají o psa, teď víte, jak to vyřešit velmi elegantně. Každopádně, kdybych jel na cestu kolem světa a vzal bych sebou svýho psa, tak bych se chtěl podívat do Paříže a asi na Eiffelovku. Jak by ta Eiffelovka vypadala? Hezky. Pokud náhodou nebyla totožná, tak Vašek párkrát chyběl na hodinách zeměpisu, tak mu to odpuste. Každopádně, když už bych tam byl, tak bych se chtěl svést výtahem, protože pěšky nahoru teda ani náhodou. A pak zase hezky dolů, jasně, to je paráda. No ale řekněme si na rovinu, i z toho výtahu člověku trošku vyhládne, že jo? Takže bych se pak zastavil v nějaký hezký restauraci, asi na špagety. Don't know why I'm making me more schooling. Let loose, kids, kids, kids.